a potom. Vole, já jsem to srovna uložil, ty jsi takový debil. Ne. Tam sereš, vole, nebo co? Ados, latos. No, filosofos. Ty jsi debil, já padám ze skály za skvůli tohle. Jak je takový ten keř, já nemyslím hnedka vedle těch stromů, ale hned jako pod tím. Ano. No, tak pojď, to je jako byš tam rovně přes ty keře až dolů. A tam... Kamá, musím srát. Zatím si rozmysl, jak mi to budeš formulovat, vás. Nasrad, vole, nejdu ti to formulovat nějak. Dar. Čau. Nejlepší odpověď, vole. Tak v této části videa teďka to nechám jenom ty zmeškané hovory Filipa v GTAčku. Dozvíte se na konci videa, teda na, no skoro na konci videa, proč, tak sledujte dál. Vole, pořád ti někdo volá. Jak dlouho sereš, vole? Filipe. Haló? Filipe, vole, už konečně zavolej tomu debilovi, nebo mu to vem, protože on mi tady už zvoní asi 20krát. Asi 20krát mi zvoní, vole, já to ještě dám do videa, to vystříhám, vole, kolikrát mi tady zvoní. Debile, vole, už mu to konečně zvedni.